No, očičky, no tak, co, jak jsme uklonili? A knedlíky to já rád, jen aby to nebyl nějaký bác, na to já jsem háklivý. Ale co je tohle? Dejte mi žlici. No. No. Tak. Dobrý, Jimo. Dali jste si záležen. Pomoc! Vražda! Viděli jste to. Maniak a bude se jmenovat Mouze! Chudák Bábrle už je úplně blbá, co? Jsou tak páry. Vždycky nějaký máklý, to jsem zaspat do rodiny. Proč bychom se neúčastnili? Já jsem se tak těšila, jaký to budeme mít hezký. Já to nemyslím, musí to plavat. Každý vrah bude malíř. No a bude mordovat všechny báby od 50 nahoru. Hej! No to... Hledajte se, mladá paní. To já ten žvanec nemám za potřeby. Já než domaluju ty schody a... Můžete začít uklízet. S dovolením. Prosím vás. A dejte tam ještě růžičky. A pejsky. A věnečky. A košíčky. No vidíš, holčičko, ty jsi jediná normální. Aj, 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 aj.